že dneska vás uvítám u nového videa, koľko preskočí schodov. Takže dajte like, odberať. Takže udělá level 1. Ideme na to. Level 2. Takže level 3. Lehký. Level 4. Na to si dám takhle. Level 5. Ideme na to. Level 6. Tady je už takový střední úkol. Nevím, či to tam mám zkoušku to. 7. level. 2, 1. Já to mám strach. Musím to udělat 3, 2, 1. 10. level. 3, 2, 1. Takže tohle neskoušejte doma. Je to jako fakt těžké, můžete si udělat nějaký úraz, takže nedělejte to. Prostě nedělejte. Takže uvidíme se u dokončení toho videa.